Skupina Jeruzalém a Navždy s tebou. Já se na to tady podívám se na to. No, zatím neustále se drží jako na první pozici skupina Elán, pak je tady skupina Burma Jones a skupina Jeruzalém. Tak Miloš vám zopakuje telefonní číslo a má tam skupinu Jeruzalém. Miloši, máš slovo. Jo, telefonní číslo 413 17 42, 413 17 42, můžete volat teď hned a pořád, abyste pomohli tomu klipu, který se vám nejvíc líbí. A teď já se budu bavit, taková první netradiční otázka na skupinu Jeruzalém, tu ještě asi určitě nedostali. Kluci, drž se, to je pecka. Proč se jmenujete Jeruzalém? Tak my se jmenujeme Jeruzalém proto, že se nám to slovo jednak líbilo samo o sobě, že pěkně zní. A pak jsme taky našli, že ve středověku byl tady v Praze dům pro kající padlé dívky, které se jmenoval stejně Jeruzalém. Takže kvůli tomu. Tak teď už to vím. Romane, otázka číslo 2. Jednak kluci máte nějaký malý ramena, ne? Co? To není žádný umění. Ale je to velký umění. Takhle, vy vydáváte, respektive vydali jste desku v prosinci. Jak jste spokojený s deskou? My jsme spokojení s deskou. Hodně spokojený? Dost. Taky spokojenost? Myslím, že spokojenost na všech stranách. Na všech stranách. Na všech stranách. Když se řekne Jeruzalém, Miloš se ptal, proč Jeruzalém, tak se vybaví určitě posluchačům a divákům slovo šalom, oceán, Petr Muk. Co to má společného? No, ta zdánlivá spojitost není až tak žhavá, jak by se zdálo. Spolupracovali jsme sice s Petrem Mukem, spolupracovali jsme s Dušanem Vozárem, který se podíleli na produkci společně s Karlem Penišem a samozřejmě kapelou, ale jinak si myslím, že ta zásadně filozofická stránka věci je jiná. Naprosto v pořádku. Otázka číslo 3, naše tradiční, klasická. Jeruzalém to nezní moc americky, co? Jako třeba my, Miloš, Roman, to je takový typický americký. Takže to moc nezní, ale jak jste na tom s americkým fotbalem? Hrajete to samozřejmě asi určitě jako my, nebo začínáte to hrát rádi a často. Kdo mi na to odpoví, pánové? Kdo mi vedle? Já nevím, co to je. Se podívej. Jsem nikdy nesportoval, asi bych si ublížil, kdyby. Ale takhle, chtěl jsi to zkusit, nejseš na to typ třeba jako já, takže Já si to nechci ani zkusit. tebe vůbec neláká americký fotbal. Podívej se na mě, no tak ne. Ne, vůbec. Takže děkujeme za rozhovor. To byla skupina Jeruzalém. Jeruzalém. Yeah!